Tak. Čau lidi, já vás tady vítám u naší menší informačky, co se bude dít a co budeme natáčet. Tak, připravujeme pro vás menší servery, nebo servery, který budeme hostovat. Je to Counter-Strike 1.6, Minecraft a Metin. Tak, tak tady je tady se mnou ještě Lostr. Čau. Tak a ten vám něco řekne trošku o Metinu. Předávám slovo. No, tak je to poprvé, co budeme vytvářet server Metin. Bude to podobný jako Ofik, ale bude tam zvýšený třeba 5% XP, 10% padání yangů. Item shop bude levnější, například když pošlete 100 korun SMS-kou, tak vám přijde 150 dračích známek nebo mincí, to je jedno. Prostě to ještě a přejmenujeme název mincí, aby jsme nebyli, byste si nemysleli, že kopírujeme Ofik. No, tak Pauris, můžeš k tomu něco dodat, jestli chceš. No, tak já bych přešel něco k podrobnějším věcem, tak bude se to týkat eventů, nějakých ještě těch věcí, no, ohledně item shopu. Tak, eventy tam budou hodně často, docela. Plánovali bychom tak asi každý týden, v sobotu, ráno nebo odpoledne, to ještě nevíme. Ale budou tam určitě eventy, že budou třeba někdy padat třeba nějaký truhly nebo něco takového, dárky. Někdy třeba, nebo když otevřete dárek, tak vám tam padne třeba, nevím, cihla třeba v hodnotě 100 nebo 500 tisíc. A jako Yangu, myslím, to možná taky změníme Yangy, jakože to nebude jmenovat Yangy, ale prostě jako nějak jinak. A teďka ještě k tomu item shopu. Tak, nebudou tam dračí mince ani známky, ale budou tam goldy a ty, jo, Goldíci. no, třeba podrobnější, no, goldů. To bylo něco jako je třeba, Dračí známky. no, tak. A ještě, jo, budou tam jiný země, takže tam bude třeba Metinland, budou tam katakomby a prostě další, takže to se přijďte potom přesvědčit určitě sami. Tak, Metin by měl být hotový někdy po prázdninách, možná ještě tak za 3-2 měsíce, ještě nevíme, protože toho tam chceme udělat hodně. Takže možná budou i jiný barvy říší. Tak, a já předávám zase slovo. No a v dalších letech, když bychom se zlepšili v tom kódování a ve všem, programování, tak bychom tam chtěli udělat, aby se v tom Metinu dali stavět třeba, nevím, menší domečky, abyste si mohli stavět a takhle. Koupit si třeba nějaký pozemek a podobně. Což by bylo asi všechno k Metinu. A teď začneme s Minecraftem. No, ale ještě k tomu Metinu, tak to je jenom takový podrobnější, to je budoucnost. To už je budoucnost. To stavění baráku. To ještě nevíme, jak to dopadne vůbec. No nevíme, ale tak přece jenom musíme to říct. Zkusit se to musí. No, musí. Tak. Tak a teďka něco k tomu Minecraftu. Tak, plánujeme Minecraft, no ten už je skoro hotový. Ten by měl být někdy v polovině srpna. Možná na začátku srpna, kdy bude 1.3. No. Ale to by bylo ještě bez pluginů. No. Takže A takže bude určitě nábor adminů a GMek do Metinu. A prostě budou tam, chceme postavit Las Vegas, nebo něco z Las Vegas. No, pardon. No, on tomu nevěří, že to postavíme vůbec. No, přesně, protože on neumí vůbec stavět, že jo, tak. Ale co tady zpochybňuješ moji autoritu? No, nic. No, to jsme odbočili. Tak. No, dobrý. Tak já ti předávám slovo.
No, tak na tom Minecraftu si budete moct koupit třeba nějaký normální hráči si budou moct koupit třeba bouldery za hodně moc za levný SMSky a takhle podobně. Takže to bude pro vás tak nejlepší, co asi budete moct najít ten server. Jak tam bude hodně měst, dáme tam hodně vesnic, takže bude dobrý. Můžu něco dodat? Ano, můžeš. Tak něco k těm městům a vesnicím, takže budete si moct zakládat, budou jenom moc VIPčka zakládat si, města a vesnice, tak a budou, ty města budou stát jako peníze, jako herní, ne jako reální, a když něco budete jako si chtít jako poslat nějaký město, tak musíte adminům nahlásit počet jako lidí, a město má rezidenci jako velkou, jak chcete, ale vesnice ta je 50x50. Město je to si učí VIPčko, jako to je velký. A po každý, když naberete jako člověka, tak musíte jako nahlásit, nebo nahlaste jako kolik jako slotů chcete mít to město velký pro lidi. Tak, já předávám slovo. Tak teď začneme asi tím CSkem. Tak za prvý ještě bude to hodně tak v srpnu, počítám tak 26. Je to těžký fakt, všechno to přeložit, všechno. Nejspíš tam budou, si můžete koupit různý. No, já o tomhle moc nevím, takže předávám slovo Paurisovi. No, takže musíme tam přidat ještě hodně pluginů, takovej. A je to hodně na přeložení, děláme si to sami, neplatíme si to, nebudeme to hostovat ten Counter Strike. Takže si jako ten Counter Strike budeme hostovat sami, jakoby. A chtěli jsme se vás zeptat, jestli tam budete chtít jako prostě deathmatch, to je deathmatch, jako ty, co ještě nevědějí, nehrajou Counter Strike a podobně, tak to je prostě, že se zabijete a prostě hnedka žijete. A nebo třeba Death Run, Autobunnyho, tam jako, že skáčete, no, to nevím, jak bych vám vysvětlil to, když tak na to natočím video. Potom třeba ještě na Furieny, jestli bychom měli udělat, to si taky napište určitě do komentářů. A to je asi všechno, no. A potom ještě možná Knife, anebo AWP server, anebo Classic, no. Anebo, no, Only Dust, 2. Dust Only. Tak já přidávám slovo. No já si myslím, že to tady tím můžeme zakončit. Přejeme vám hodně štěstí a chceme, abyste se k nám přidali. Pozdější dobou. Děkujeme. Tak a já bych ještě teďka jako závěru. K Mečinu budeme natáčet let's playe a ty budou tak 20 minutový. To bude třeba na jak zabijíme bose, Metiny a tak. Někdy jak děláme nějaký úkoly a podobně. No, tak to je asi všechno. Takže já se s váma loučím. Loučíme se. Čau. Tak a někdy příště. Nazdar.